Dneska se podíváme, co máme uvnitř této velké krabice. Tada! Elektronická uzávěrka od firmy HF, model ET156. Dlouho jsem přemýšlel, jestli zvolit elektronickou uzávěrku, která je na dnešním trhu poměrně novinkou, anebo klasickou vzduchovou uzávěrku. Ale vzhledem k tomu, že ke vzduchové uzávěrce potřebujete ještě kompresor, vedení vzduchu a je to celý takový problematický, rozhodl jsem se zakoupit elektronickou. Tady jsou jen dva vodiče, pomocí kterých se uzávěrka uzamkne. K tomu jsem si musel koupit ještě dodatečně dvě ložiska od firmy NSK, model vám tady ukazuju. Čínská firma Haifeng s kratkou HF vyrábí neuvěřitelné množství elektronických uzávěrek diferenciálu, ale i klasických vzduchových uzávěrek. Nás zajímá Hyundai Terracan a když se podívám do tady toho katalogu, tak zjistíme, že pro přední nápravu je možný objednat vzduchovou uzávěrku modelového označení RD110 anebo elektronickou s označením ET110. Zadní vzduchová uzávěrka má označení RD156 anebo si můžete vybrat elektronickou s označením ET156 a tuto elektronickou mám já, ta má 34 zubů. K uzávěrce dostanete kompletní kabeláž s vypínačem, ale jako jedno z mínusů považuji to, že v kabeláži není zapojeno relátko, je tam jenom pojistka, přitom v návodech se všude doporučuje relé. Firma Haifeng má ve svém sortimentu poměrně velké množství offroadových doplňků, ale nevím, jestli se na našem trhu nabízejí. Mají tady například vyprošťovací desky, kanistry, světla, kompresory a spoustu dalšího příslušenství pro offroady. Tady už vidíme pohled na starý diferenciál, který byl demontován z vozidla. A jak už jsem říkal, ten nový diferenciál, tu uzávěrku diferenciálu jsem si nechával montovat v servise a nyní už je to hotový, takže najdeme si nějaký kopec a pojedeme to vyzkoušet. Objevil jsem poměrně hezkou navážku hlíny, takže bychom si mohli vyzkoušet, jak auto kříží. Vyzkoušíme si to nejprve s otevřeným diferenciálem, zadní náhon, uzávěrka vypnutá a jdeme na to. Bylo vidět, že auto nemohlo vjet, tak si to zkusíme úplně stejně znova s jediným rozdílem, že zavřeme zadní diferenciál, zamkneme ho a máme uzávěrku. Tak to bylo snadné. Můžu říct, že se zadní uzávěrkou je to auto úplně o něčem jiným, ta prostupnost terénu bude neuvěřitelně velká a jediný, co bude limitem pro tohle auto, je původní přední a zadní nárazník, který snižuje nájezdový úhly. Tady po mně zbyla taková velká brázda, hluboká asi 15 cm, takže ji zasypu a pojedeme dál.